Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám zde u této velmi zábavné Silly Goofy hry Interliminality. Tato hra se random objevila na mé for page na TikToku, vypadala velmi dobře. Má to prej víc epizod, což můžeme vidět, takže jsem si řekl, že why not, má to i multiplayer, takže třeba tady bude mít i hosta. Pokud se vám video bude líbit, tak budu rád, že ho podpoříte lajkem, odběrem a my se na to rovnou pustit. Interliminality. Well, abandoned place. Exploring time. Wow, ok, ven nemůžem asi, co už? To už je pozdě. Ale jako soundtrack zatím vůbec jako moc to nehra jako tady. Já si tu hudbu vypnu nebo já nevím. Ho, neřekni, tady budu se hledat klíč po celý mapě nebo já nevím. A ještě tady vidím pitch black. 2000 years later. Pozor. Tam nějaké světlo. To je ono. Já jsem to ale průzkumník. An elevator? In a convenience store? Dobré, nebudu tady číst anglicky, protože to jsou pěkně... Na slovíčka tady. Já mám tady klidně štunu německy, japonsky. Depato. Ale anglicky asi ne, fakt ne. Dobrý den. Elevator music MP3. Interminality. Film a mediální... Ofisky, dobře. What the hell? What is that? Oh my goodness. What the fuck is that? Jako upřímně chápu tři tečky. Rovno správně. Hej, ta hudba, co to je, kámo, ne. Prosím, hrajte něco normálního, to je když hraju Fishing Simulator. No, ale tu se někdo velmi naštval. Tady nelítají talíře, tady lítali stoly. Počkej, tady byl ten bubák. Tak jdem za bubákem. Zatím velice spooky, bojím se. No kde jsem? Nevím kde jsem. No tak to je blbý toto. Pamatovací čísílka. Hej, to je ta hra docela. A tady mám jako najít kód? A tam je další? Ha, tak aspoň, že tady Infinity Sprint jako. Že nemusím říct staminu. No na A. Drát, ono to jde po mně. On se stakal. Já ho tam nechám se hrát. Takže se tam můžu vrátit a... pomoc! Co to je za... Co to je za š... Co to? Jak jako... Jo, aha. No tak, chlapče, to si hodně věř, že si myslíš, že to je exit. To na A. To je, jako říkám, hodně na A. Tady se bude ještě trápit dalších, třeba, kolik je? Chlapče, je za 9 minut 8 hodin. Fakt, bomba. Aspoň je světlo, aspoň se nebudem tolik. Co toto je? Go, it gets better. Co to je? Tady bude něco vysoký úplně ke stropu, já ti říkám, že to mě úplně zničí. Tam se nám ukáže smrt. Tady si přečtu papírek. Don't get lost. Hello, motherfucker. To není dobrý, bych řekl. Dobře. Fajn. Jako co teď? To za mnou jde moje vlastní a... Kde jsou nějaký sound efekty? Čeho se mám asi bát? Tyhle sám sebe, kde mám úplně nejvíc silly goofy v Robloxu, co jde? Tak už vím, co mám dělat. Jako čekal jsem, co zostane, jako původně jsem do sebe chtěl naběhnout. Jo, takhle. Takovýhle fintičky vy tady děláte. Tam je elevátor. Dobrý den. Jo, tak jo, jakoby. Nazdar. Tak to bylo rychle docela, to bylo easy, ježišmarja. Kdyby se u takovéhle hry bál. You are safe here. Hele, výjimečně tomu věřím. Toto nic. A výtah. Dobrý den. No, já budu muset tady něco dělat. Není to náhodou práce? A co jinýho by to bylo?
Tak to já bohužel nesmím. No, potěš pambu. Dobrý den. Jako co s tím? 2000 years later. Tady je druhá lahev. Takže jako zpátky? Jo, jasně. A jako třetí flašu ještě, jo? An eternity later. Jo, tady! Ona je celou tady na začátku, celou dobu. No to kecáš. Ty krásu, no to ne. Ty tak nadával. Bože, konečně. Čau. What's up, ty vole. Naskládanou. To už by mohlo být finito, ne? No, dobrý, ne, já jsem. Dobrý, že se ptám, že jo? Že se ptám, že jo? Now I'm at school. What? Man, that you... Have you ever had a dream that you had? Man, what even is this place? Já taky nevím. Já jsem se sem nedostal dobrovolně. Já jsem si chtěl natočit hru, která měla být hezká. Útulná. Exit. To je co vykopne dveře a se za... Exit. Exit. Co to je za píč? Mám stát, nekoukat se na to, co to je, počkej, to je koncept něčeho, to je jak The Doors. Jdu, běžím, uvidím, nesmím koukat. Okay. Jo, jednou jsem byl tak chytrej, vždycky byl tak chytrej. Ale teď dobrý enemák, teď dobrý enemák. Jako nemusím se bát, že tady bude něco přímo nahánět, doufám. Jafně, teď já jdu v klidu. I've got to get out of here. Nekecej. A co si asi přejeme? Ty, já tady chci být, mě se tady líbí. Blé. Dobrý. Jo, takhle. On to je scam, to není ještě konec. Výtah. Finito. Jo, dobré, v pořádku, v klidu. Musím říct, pokud by takhle fungoval každý urbex, tak jako myslím, že urbexová komunita funguje trošičku jinak. Hej, já se bojím. Ne! Jeď! End of episode 1. Jo! Mami! Nevěřím! Počkej, cože? Ne! Cože? Jak to byl konec? Co? Dobrý. Proč vidím tak hnus? Dobrý. Já přišel se podívat.